Kde je? Co jste tady namaloval? Maminku? Ježiš, to je podoba. Ježiši, to je podoba. Co strefil? Co se ti povedlo? No jo, celá mamka. Co jsi mi namaloval hezky? To je krásně. A ty máš zlomenou tušku? Napíš. To je hezké. To je duha. To je určitě krásný. Duha. To si dám na ledničku teda, jo? A já.